Když se řekne knihovna, vybaví se asi každému z vás velká budova se spoustou knih. Knihovna toho ale nabízí mnohem víc. Každé úterý knihovna nabízí dětským návštěvníkům netradiční program. Například první úterý v měsíci můžete přijít navštívit básničkovou poradnu, kde se seznámíte blíže s poezií. Básničková poradna to je takový setkání dětí, které mají rádi poezii, no rádi recitují. No a v básničkové poradně my se učíme hezky interpretovat. A pokud raději sami píšete, můžete každé druhé úterý přijít prezentovat svou tvorbu do literárního klubu. Sami autoři se tady věnují navzájem svojí tvorbě. Moje role, která tady je, tak je pouze jim ukazovat cestu toho, jak psát, ani ne o čem psát, ale spíš jak psát. A doufám, že oni si z toho odnáší to, co potřebují. Já ho navštěvuji hlavně proto, že jsem tady hrozně spokojená, že si tady můžu ověřit jako kvalitu textu, co jsem napsala, protože všichni se k tomu potom nějak vyjadřují a to mě hrozně pomáhá v tom, abych vychytala to, čemu třeba nerozuměli. Knihovna nabízí program také pro nejmenší děti. Každé třetí úterý v měsíci je pro ně připravena dílna z pohádky do pohádky. Čteme si pohádky, povídáme si, nějaký básničky do toho taky zařadíme, trošku se pohýbáme, no a potom po těch pohádkách si kreslíme nebo si něco vyrábíme, aby to s těma pohádkama souviselo. Pokud ale vaše ratolesti zajímají nejrůznější pokusy, vydejte si do knihovny každé čtvrté úterý, kdy se koná dílna zaměřená právě na vědecké pokusy. Děti se učí logicky přemýšlet, trénují se v manuální zručnosti a jak si pěstují si zájem o zajímavé věci, které třeba zdánlivě vypadají velmi jednoduše, ale mají v sobě nějakou zajímavou myšlenku. Mně se tady líbilo autíčko, tyhle CDčka a pokud se mi líbil třeba s tou vodou. Pokud vás některá ze zmíněných aktivit zaujala, určitě se v nejbližší době do knihovny vydejte.